Od roku 2005 vyrábíme dopravníkové systémy pro přepravu materiálu a zboží, jaké můžete vidět například u balíkových služeb nebo na letišti. Naší prací je zkvalitňovat logistické procesy, čímž snižujeme provozní náklady. Stejné benefity jsme hledali u informačního systému a našli je u Helios Inuvio. Ten u nás implementovala a dále servisuje firma iComplete, Gold Partner a Seco Solutions. Firma Loxy se zprvu profesionálního informačního systému bála, neboť si mysleli, že se mu budou muset přizpůsobovat. Ale Helios se přizpůsobil nám. Nyní máme všechna firemní data na jednom místě. V systému Helios používáme několik řešení na míru od firmy iComplete, jako například přímé propojení s naším konstrukčním systémem. Každý zaměstnanec má dnes online přístup k informacím, které potřebuje pro svou práci. Vedoucí pracovníci zase v reálném čase vidí, jak se vyvíjí jednotlivé zakázky a dokáží pružně reagovat, plánovat a optimalizovat. Díky informačnímu systému mohla firma nastavit jednotné postupy práce, což usnadňuje zaškolení nového zaměstnance nebo případný záskok. Zautomatizovali jsme vše, co bylo možné tak, aby se zaměstnanci méně věnovali administrativě a více tomu, co firmu živí. Nebudu tvrdit, že zavedení Helios bylo procházkou růžovým sadem, ale dnes všichni vidíme, že jeho přínosy jsou jednoznačné. Ve spolupráci s firmou iComplete se podařilo všechny procesy nastavit tak, že jejich provádění je rychlejší a uživatelsky jednodušší než před zavedením systému. Pokud si věci dělají tak, jak mají, systém šetří čas a firma může úspěšně růst. Proto jsme díky Helios navýšili obrat o 30% a nevyžadovalo to navíc žádnou novou pracovní sílu.